Ahoj, já jsem Monča a vítám vás u mého nového videa a na tomhle kanálu. Tohle video tak trochu navazuje na můj vlog z Itálie, kde jsme byli na dovolené, takže pokud jste ho ještě neviděli, tak vám dám odkaz do infoboxu, abyste si ho mohli pustit. A tohle video konkrétně bude o tom, co jsme si nakoupili a přivezli právě z této dovolené, takže pokud se třeba chystáte do Itálie, tak by to pro vás mohla být inspirace, nebo zkrátka takové pohodové povídací video. Tohle video bude průřez tím, co jsme si koupili, od jídla přes nějakou lehkou drogérii až po módní doplňky. A já začnu nejdřív jídlem. Takže začnu tím, že vám ukážu rajče, které já mám osobně úplně nejradši. Je to taková masitá odrůda, samozřejmě v Itálii prodávají strašně moc druhů rajčat. Tohle rajče je takové zmuchlané, na pohled se nesmíte nechat odradit jeho vzhledem. Prodávají se i, že jsou více zelené, ale to je úplně v pořádku pro tuhle odrůdu a nemusíte se toho bát. Spíš zjistíte jeho zralost tím, že na něj šáhnete a pokud je měkké nebo tvrdé, samozřejmě to měkčí je vyzrálejší. Já mám tuhle odrůdu rajčat moc ráda z toho důvodu, že nejsou tak tekutá, jako máme tady v Čechách. Jsou více právě taková masitá a je to prostě úplně jiná chuť a strašně mi chutnej jenom tak s olivovým olejem a solí a s nějakou bagetkou. Takže určitě, až budete v Itálii, tak se koukněte na nějaká rajčata a dopřejte si taky něco jiného, než máme třeba tady v Čechách. Dalším produktem, který vám tady dneska ukážu, jsou šunky. Mám tady konkrétně dva druhy, je to prosciutto di Parma a pancetta. Prosciutto di Parma určitě znáte z České republiky, normálně se tady prodává, je to vlastně sušená šunka, hodně solená. A vlastně tato šunka se u nás, myslím, neprodává, je to pancetta a je taková tučnější, má takovou vyuzenější chuť, není tak suchá třeba jako prosciutto. Takže určitě doporučuji pancetu ochutnat, mě moc chutná. Chápu, že někomu chutnat nemusí, ale když už budete v Itálii, tak proč neobjevit i taky nějakou jinou delikatesu než prosciutto, které se prodává i u nás. Další pochutinou, typickou pro Itálii, jsou samozřejmě sýry. Já tady mám dva druhy, tohle je Parmigiano Reggiano a tohle je Grana Padano. Tyhle sýry jsou si velmi podobné svou chutí, ale liší se tím, jak dlouho zrají a co obsahují. Parmigiano Reggiano má mnohem přísnější podmínky, za jakých se má vyrábět a z čeho se má vyrábět. Jedně se může vyrábět pouze z polotučného mléka a pouze živočišného. Také se liší svou dobou zrání. Zraje mnohem déle než Grana Padano a to se samozřejmě podepisuje i na jeho ceně. Grana Padano se dělá z plnotučného mléka a může být to směs živočišného mléka a i rostlinného mléka. A může obsahovat i konzervanty. Takže tohle jsou rozdíly mezi Parmigiano Reggiano a Grana Padano. Další potravinou, kterou vám tady dneska ukážu z Itálie, jsou samozřejmě těstoviny, které jsou typické pro Itálii. V Itálii právě pořídíte nezměrný počet tvarů a barev. My jsme si konkrétně pořídili těstoviny od značky Barilla a máme tyhle sty. Nějaké meze maniche rigate. Jsou to takové tunely. Takže další těstovinu, kterou tady mám, jsou tyhle ty mušličky, které se jmenují gnocchetti sardi. Další těstovinu, kterou vám ukážu, jsou tyhle ty fusilli bucati corti, což je taková hustě zatočená spirálka. A posledním zajímavým tvarem, který vám dneska tady ukážu z těstovin, jsou tyhle reginete. A to jsou vlastně takové placaté, podlouhlé, jakoby tagliatele, ale s vlnitým okrajem. Další produkt od značky Barilla jsem si koupila tohle pesto Genovese a byla jsem trošku zklamaná a popravdě bych vám ani nedoporučovala si ho kupovat, protože pesta ze supermarketu prostě nejsou dobrá. Nejlepší pesta jsou čerstvá anebo třeba z nějakého farmářského trhu. Poslední produkt ze supermarketu, který vám dneska ukážu, je tenhle ten Aperol Spritz. Jsou to celkem tři lahve, jak můžete vidět, byl cenově velmi přívětivý a já jsem si chtěla tak trochu prodloužit ještě dovolenou v Itálii i doma si udělat hezký večer
a nechtěla jsem si současně kupovat několik lahví alkoholu, abych si ho míchala doma, takže pokud jste stejně líní jako já, tak se můžete mrknout, nejsem si jistá, jestli se prodává i v Čechách, každopádně tam byl docela zalevno, takže jsem si ho koupila, moc mi chutná. Další typ produktů, který vám teďka ukážu, jsou z drogérie. Začnu tady atomizérem, který jsem si taky koupila teda v supermarketu a je to normálně čistá voda ve spray. Koupila jsem ji sebou do auta, protože jsme měli před sebou 12 hodin cesty a potřebovala jsem po cestě taky nějaké osvěžení. A je strašně hezky chladivá, hydratuje a povzbudí vás právě, když jste na nějaké takhle dlouhé cestě autem. Takže taky můžu doporučit. Další produkt z drogerie mám tady řasenku, konkrétně od firmy Pupa Milano, což je právě italská značka a zrovna měli na tomhle stojanu v drogerii slevy, takže jsem si řekla, že to vyzkouším. Mám konkrétně Extreme Volume řasenku a bohužel mi přijde, že ta řasenka mi řasy spíš slepuje, než by mi dělala nějaký extrémní objem, takže ji až tak nemůžu doporučit. Ale určitě ji dopoužívám. Když jsme byli ve Veroně, tak jsem zavítala do obchodu Victoria's Secret, který nebyl úplně typický velký obchod, jako třeba můžete najít v Londýně nebo v New Yorku. Byl to spíš takový malinký obchůdek, jenom s voňavkami, kalhotkami a kabelkami. Já jsem si konkrétně v akci koupila tyhle tři vůně, které jsou spíše takové voné vody, bych to popsala, protože jejich výdrž není tak dlouhá, ale měly akci dvě plus jedna zdarma, protože normálně ta vůně stojí okolo 500 korun a já jsem vlastně za cenu dvou těchto vod měla tři. Koupila jsem si vůni Temptation, ve které se snoubí vůně jablek a květin. Je to velmi příjemná, svěží vůně třeba na jaro. Další vůní, kterou jsem si zakoupila, je Neon Palms, která voní po kokosu a orchidejích. Dneska ji mám na sobě, vy to samozřejmě cítit nemůžete, ale je to velice taková lehká letní vůně. Je velmi příjemná a můžu ji doporučit. Poslední vůní, kterou vlastně jsem měla zdarma, je vůně Rush, která voní po dřevu a mandarinkách. Je to taková příjemná, spíše podzimní až zimní vůně, takže pokud máte rádi právě třeba dřevité vůně, tak můžu doporučit. Další produkty, které vám dneska ukážu, jsou doplňky. Jsou to konkrétně dva produkty, které jsem si zakoupila v obchodu Furla, která je italská značka a dělá právě úžasné kabelky z kůže. Na přelomu léta tam mívají velké slevy 40 až 60%. První produkt, který jsem si pořídila, je uzavřený v téhle krásné krabice. A je to černá peněženka, úplně jednoduchá, jenom zip a vevnitř je vlastně místo na karty a na drobné a pak na papírové bankovky. Já jsem na tuhle peněženku koukala už dlouho i na jejich internetových stránkách a byla jsem úplně nadšená, že byla ve slevě. Pokud třeba právě scháníte nějakou kabelku nebo peněženku, tak určitě doporučuji se tam podívat. Poslední produkt, který vám dneska ukážu, je tahle kabelka, kterou mám tady přichystanou, hezky zabalenou v pytlíčku, který právě dostanete i ke koupi kabelky nebo jakéhokoliv zboží. Kabelka je z kolekce Metropolis, což poznáte podle typického zapínání a je v šedé barvě. Tohle konkrétně je velikost S, je to vlastně kabelka z oušky a má i takhle popruh přes rameno. Kabelka je prostorná na to, že to je velikost S a najdete zde rozepínací kapsu a pak kapsičku na mobil. My jsme byli v Benátkách vlastně v půlce naší dovolené a od té doby, co jsem si ji koupila, tak už jsem žádnou jinou kabelku nenosila. A to už je všechno, co jsme si přivezli z Itálie a já vám moc děkuju, že jste si tohle video zapli a dokoukali jste ho až sem. Budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem nebo třeba odběrem tohoto kanálu. Já se na vás budu těšit příště a mějte se hezky. Ahoj!